Dobrý den, zdravím vás všechny. Já se jmenuji Takulukyama a vítám vás audioknihy mého příběhu. Je to příběh o tom, jak se jistá mimozemská rasa rozhodne nabrat si fosilní paliva životoschopných planet. Fosilní paliva pro ně znamenají tekuté kovy z jader životoschopných planet. Užijte si to. Kapitola 3. Zines na Zemi. Loď letěla ve směrném rychlosti 8 astrometrů za atomový úsek času. Asi 827,562 km za hodinu. Mohlo i rychlosti 20 astrometrů za atomový úsek času. Asi 2,068,905 km za hodinu. Ale to by za 5 minut přetížil všechny střikovače vodíku a loď by se stala prakticky neovladatelnou. Drace přemýšlel, jak to na Zemi zařídí. Cesta mu trvala 7 hodin a 12 minut. Dlouhou chvíli si krátil vymýšlení své pozemské identity. Z průzkumných zpráv se dozvěděl, že často používané jméno je Thomas nebo John z Ameriky. Z Evropy je to Honza, Radek nebo Tomáš. Rozhodl se okamžitě. Celou cestu strávil leštěním svých mečů a kontroloval kita. Když viděl tu krásu země, zamiloval se na první pohled. Viděl obrovské plochy vody a kontinenty táhnoucí se od severu, tím více přibližoval, tím více mu ta krása líbila. Když byl na obědné dráze Země, loď zamaskoval, protože si všiml vesmírné stanice pozemštěny. Nakonec se svou transportní lodí přistal v Dead Valley. Místo našel pomocí souřadnic kytova počítače, které také byly v tom dopise. Drake do něj tyto souřadnice naprogramoval a ještě nějaké poznatky o lidské rase. Atmosféra mu dala pár rán v podobě sešlenutého pláště, ale dosrly úplně hlasy. Ani sklonice krve se nerozumely. Drake zapnul sken. Nikoho v okruhu 30 km nezaregistroval. Tak všechno zajistil. Otevřel dveře náchladového prostoru a v kytově vyjel ven. Byla tma, ale z dálky byly vidět oslňující světlo, bylo slyšet nějaký hluk. Zeptal se Drace jenom tak ze zvědavosti. 78% dosíku a 21% kyslíku. Podle mých informací volné pro lidský život, řekl Kit. Drace vylezl z kyta a nasal ten vzduch, aby se zvykl. Na primusu je xenon vodíková atmosféra. Je to docela příjemná změna. Drace se otočil o 360 stupňů, objevil skvělou jeskyni. Ukázal na jeskyni a řekl. Tam se ukryjeme. Raketu musíme nějak zamaskovat. Kdo ví, odrazí sluneční poprsky, někdo se toho všimne a máme tu invazi pozemštěnů. Zasmál se vlastnímu vtipu. A z rakety vytáhl jakési pospojované kruhy. Připevnil je okolo rakety. A když uzavřel okruh, najednou tam nic nebylo. Zlatý maskovací zařízení. Zacoval s kytem do jeskyně a do kufru si dal svůj kufr.
Rozdělal si oheň pomocí pár větví, co našel. Zapalil je energetickou střelu ze svého plastru. Na pár hodin se uložil ke spánku a oheň neuhasil. Proč by to dělal? Měl přece kytar. Když se probudil, kyt mu ohlásil, že je 7 hodin 23 minut. Pozemského nebo našeho času? Zeptal se Dres a promluvil si oči. Pozemského, odpověděl kyt. Oheň už neplapal, jasno. Ono to bylo stejně. Dnes se kyty vypravíme mezi lidi. Nic se nevyrovná přímému kontaktu. Nejdříve se vypravila na nejbližší kopec, aby Dres měl přiblížnou představu, kam se řídí. Kyte, nejdříve jí dorazit naši posily. 30. dne odpověděl, jako by o nic nešlo. To máme 3 dny na seznámení se slibem. Nevíš, jak na téhle plánu přesně na jídlo a změň svůj vzhled. Třeba na... John se podíval do databáze informací o lidech. Vyhledal si dopravní prostředky a byl docela překvapen, co lidé používají za transportní mechanismy. Červenou korvetu. Řekl Dres a otevřel dveře od Kita a vydali se směrem Las Vegas. Pokud nechceš prořapávat lidský odpad, což podle tvých mozkových impulzů usuzují, že ne, tak potřebuješ peníze. Ty jsi tak pozorný, řekl s usměvem ve tváři. Jak se na prachy? Můžeš vykrát zazemní dům nebo si najít práci, odpověděl Kit. Práce nevím, jak se schání, tak vykrademe zazemní dům. To by měla být račka, řekl John a jel do města. Zjevně si neuvědomoval, co to vnáší. Kite, ukaž mi plány třeba tohle zazemního domu. A zastavili u velké budovy, která vedla nádherná příjezdová cesta. Kdo by to bylo řekl, že lidé se budou bavit takovým nesmyslem, řekl Kit nechápavě. Což pak si nauložil údaje o lidé, kde spokojeně kráčil dolnic, jako by nic nezamýšlel. Ono vlastně nic nezamýšlel. Modlo je nad instinktivní. Když vešel, tak kolem něj proudili davy lidí tam a zpět. Lidé jsou skutečně jak zvířata. Kyte, kudy ke dveřím do skladu paní? Zeptal se, jak by byl přímo vedle něho. Jdi podle levé zdi a nemůžeš přehlédnout dveře s silným zámkem. Stál u ní výdeč s prolitárem. Dobrý den, jen tohle řekl s usměvem a nenapadně ho omráčil speciálním chvatem, co se naučil na své planetě jako dítě. Kyte, dokážeš to otevřít? To je urážka mých dovedností, řekl Kyte. Zámek cvakl a dveře se pootevřely. Díky, řekl tiše Dres a vešel do ní. Za dveřmi byla prostorná chodba. Jděte, kudy teď ke skladu paní? Vlevo, vpravo, vlevo po schodech dolů, vlevo chodbou dál přes níže té masivní dveře. To byl přílev informací, který trval 5,2 úseku času. 5,2 vteřin. Jasný, řekl Dres a vydal se vlevo. Když došel mnížím, tak strážného střelil svou energetickou pistoli
ale krev z ní nevytekla. Uchopil třetí zleva a začal ji deformovat. Mříže se udělal otvor dost velký pro vozíčkaře. Přišel k trezorovým dveřím a vytáhl jakut teď v průměru 6,5 cm. Z té tyče vystřel jakýsi paprsek modrého světla. Tím světelným mečem, jak tomu říkal, udělal velkou díru ve tvaru kruhu do čisté ocely, která byla 30 cm silná. Vešel do nic a nahromadu nalazil 3,4 milionů dolarů. Na tu hromadu dal jakýsi připínáček a řekl, jděte transportuj k sobě do kufru. Hromada jakoby začala kousek po kousku mizet. Než zmizla úplně, Drej se rozhledl a přemýšlel, kudy ven. Pokud se vám tato část mého příběhu líbila, nezapomeňte toto video ohodnotit lajkem, začněte odebírat můj kanál tlačítkem subscribe, okomentujte mi toto video, protože budu rád za každou zpětnou vazbu a nezapomeňte toto video sdílet se svými přáteli. Naschledanou.